Mora už natáčím, takže GG. Dobře, nápoj, tak zahrajem si 99 nocí nebo Steel Brain Rot na Fishing Updateu. Tak uvítej zatím ty diváky, jo? Mluv. Já to nevím. Ty to udělej. No. Mora, ty chtěl si natáčet? Dobře, to je jistý. Dobrý den, dámy a pánové, dneska si zahrajeme Ty vole, to je hrozný. 99 nocí v lese nebo Steel Brain Rot na Fishing Updateu. A čekám, až budeš hrát, to je taky parádní. Dobře, bro, mě okradou o všechno. Ale já myslím 99 dní, ty inteligento. Dobře, to... Lidi, prostě vlně mimo. Ty jsi mimo, to jsem právě byla ty inteligenta. Pš, lidi, on má holku. Až ani dvěma. Pš. Tak se na mě napoj. Bojka tady má 738 dní. Wow, velký poplesk pro holku, která má 738 dní. Pro... Matyas, můžeme Metroidy. Matyas, mám 4 dny, je to nováček. Matyasino, asasino. Fuj, ty jsi prase. More, je s vámi nějaký uchyl? Ty jsi uchyl. Matyas jde s uchylem. Jdem za nima. Jdeme. Jo, taky. Počkej! I see this life like a swinging vine, swing my heart across the line. In my face, flashing signs, seek it out and ye shall find. Oh, but I'm not that old, young, but I'm not that bold, and I don't think the world is slow. I'm just doing what we're told. Je to dobrá písnička. I feel something so right, Sam nejsem dobrá. doing the wrong thing, and I feel something so right, doing the right thing. I couldn't lie, couldn't lie, couldn't lie. Everything that kills me makes me feel alive. Lately I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. But baby, I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. More, která vypadá u mě jak slib. Dreaming about the things that we To není ožralost. Nemáš gatě a jenom kradeš na děži. Jak máš píl? Mám sapling. Zapal jsem. Ty se ne, Saška, prostě já čekám. Já to mám mega zasekaný. To je hrozný. Měl jsi ukrást můj účet. A já asi vím tvoje heslo, že? Takže jsme dobrý. Nebo dáš mi tvůj účet? Ne? Prosím. Ne. Dám ti na něho robuxy. Mě ukradli Grejkuse, takže... I tried so hard and No got tak so asi far, but in the end, it doesn't even matter. I No had tak málo počkat. Tak mi musí to zase. prove it all, but in the end, it doesn't even matter. Nikdy ho neposlouchejte. On už mě oskamoval o
jsem hodnej ve škole. Řekni, jak jsem hodnej ve škole, když ti skáču na záda. Váš tady kamarád mi skočil na záda, že jsem se 5 minut ani nehýbal, ani nedýchal. Od paní učitelka nic neslyšela, takže dobrý. Nemám poznámku. No tak dobrý, kámo. Jako třeba já, tak mi se to nedá reaguje. Ale tak jako brutálně. No, že bych se to tuší a skáčel. Počkej, tak Pepo, nemůžem sice mluvit, ale můžem být, jakože můžem hrát, takže nebudu do toho mluvit, ale budem hrát, OK? Ok, ale proč nemůžeš psat do chatu? Babička říká, že nemůžu být připojený. Rodiče to vidí. Ču to vidí. Tak čau. Tak čau, ale hraj pořád, jo? Jo, možná se odpojím, ale to už budu končit natáčení, jo, když to odpojím. Jo. Takže lidi, jak jste slyšeli tady, nevím, proč mi nejede, nejede mi YouTube. To je super na písničku, jako jo. To je vždycky, když nemluvím, tak je to nuda, já to vím prostě. To je úplně jako, já vám ještě pak ukážu, jak máte sledovat moje videa, když to jako natáčím takto, jo, ty. Dobrý, takže až budu mít 5%, tak končím. Dám si radši stavu baterie. Spočíš baterie, ne. Nestav, jako já nedělám žádnou prostě já vím, že to je nesprosté slovo, jako že to není sprosté, ale prostě je to nejchutné, jo. Jako jako to není sprostý. To nám říkal i pan učitel z angličtiny. To je to jenom nevhodné. Nevhodné pro zdraví. Borec to je úplně celý nahatý. Petr. Belt trade. Petr. Má velký svetr. Takže GG. Možná to bude mega krátký toto video. Ale zase to nevím. A myslím, že jo. Protože to myslím, že bude krátký. Borec tu umře. Doufám, že nebude, protože vlog jako není těžký, ale jako byl by to trapas, jako umřít na videu, jo. To je prostě trapas světovýho roku, prostě jako umřít na videu, jako, Není to moc jako kompletní, když umřeš na videu, protože jako je to blbý. Se strapníš akorát. Dělám jenom fotečku, aby jsme fotečka, aby jsme mohli mít tapetu na to video. Fotečka hotová, ale to bude trvat než půl hodiny, než tam dojdu. Počkejte. Aha, tak ne, hotovo, prostě Borec tu leží. To je good, prostě Borec tu leží. A umřel na prostě buka. Můžeš udělat a končit to. Jo. Sedím nám to klape. Borec. A udělej. Hrej o 106. To je fakt tak. Beru. Kradu. Teďka jsem měl určitě nastavit.
Doufám, že mě ve třídě naspěje. Sice nám tam někdo vždycky v šatně přehazuje papuče, ale to je úplně normální. Fakt to není taková spolužačka, která nás sere úplně nevždy. Ale to ne, není. Pojď sem králíčku. Počkej, já, není. Nebude. To je jak kačena, nebo nevím. Jak kačena. História sem fim, a lua dança no céu desse dia, tão cheia de cor, silêncio que canta um sutil esplendor. Luz na madrugada. Končí, takže děkuji, že jste se koukali, děkuji, že jste si udrželi. Takže končí video, takže to like, odběr, uvidíme se v dalším videu a čau.